věci se udělat, servu, inventu, že říkám, a teď jako promiň, ale že tady nacházím kusů, kde prázdný flašky, kurva, polodí, vole, tak to koho zajímá, jako. No to máš ty foty, říkám, to se asi nemyslíš, že si kvůli tebe budu pořizovat MMS systém. Já nám ukážu flašky na střeva, za ty peníze, co to dají, a ty mi to vysvětlete, co to.